Dobrý den, dámy a pánové, dnešním hostem na Standa Show je Ondřej Bartoš, český venture investor a zakladatel společnosti Credo Ventures. Dobrý večer, vítám vás. Dobrý večer, děkuji. Já začneme pochopitelně věcí, o které už jsme se bavili na chodbě, a to je vaše učinkování v pořadu DND v české televizi. To už je strašně dlouhá doba. Strašně dlouhá doba. A já jsem poprosil režii, aby nám přechystala. A kratičkou ukázku z toho, z toho pořadu. To jsem teda sám zvědav. A já taky. Já jsem to vlastně Neviděl, takže uvidíme. <laughs> Budu také překvapený. Tohle je pět úspěšných investorů na cestě do svého doupěte. To, co mě zajímá a není mi zatím jasný, je, kdy tenhle ten produkt vlastně vznikl. Najde se dnes ještě někdo, kdo překvapí a získá investory na svou stranu? Zdá se mi, že je na trhu místo. Zdá se mi, že lidi můžou být unaveni z nakládaného hermelínu. na vašem místě bych zvolil daleko um, střízlivější a pomalejší variantu. Tak to jsme měli kratičkou kázku. Proč A... vy vybrali Hermelín? <laughs> to nevím. Ale teda teďka, když jsem to viděl, vy vypadáte líp teďka jak, jak v tom pořadu. Stárnu jako víno, no. Ne, nevím, no. zhubnul se. byl jsem tam strašně tlustý. No. I když se říká, že kamera přidává kila, tak... Ale jo, zhubnul jsem od té doby. Jak na to vzpomínáte? Jak to vlastně dopadlo? Podařilo se vám vydělat na dní den, nebo to spíš byla jenom osvěta jako v rámci veřejnoprávního vysílání, finanční osvěta? Jak moc to byla osvěta, to je vlastně pořád otázka. E, nevím, nakolik jsme osvítili diváky. Myslím, že svýho času to vlastně nebylo úplně špatný jako nějaký vzdělání nebo osvěta. Mně to A... přišlo skvělý teda. Já jsem, mě bylo třeba, ale jak je to dlouho? No, 2,9, dva 2,9. Devět, dva devět? No, tak mě bylo třeba 18 let, plus třeba. Mínus, třeba, a já jsem na to koukal několikrát a mě to přišlo skvělé, protože to bylo jako poprvé, co já jsem se setkal s něčím takovým, jako že se někomu poučují peníze na firmu, teď jsem poslouchal, co vy na to říkáte. Jako za mě to fungovalo. Já si myslím, že na nějaký lidi to fungovalo, e, nějaký lidi to měli rádi a koukali na to, i když tomu vlastně neporozuměli, byli lidi, třeba babička mojí ženy, která se za mě téměř styděla, jo? protože ona byla trochu z malou města a ona říkala, on tam v té televizi jako svoje peníze dává úplně cizím lidem. No jaká vostuda prostě. <laughs> Takže já myslím, že to, že to na na různý lidi působilo různě. A zároveň byli lidi, kteří se mě docela dlouho i potom ptali velmi nedůvěřivě, jestli to jako opravdu byly naše peníze, nebo jestli to byla show. A, a jako nevěřili, že to byly naše peníze. Ale my to byly naše peníze, my jsme je prostě a tam reálně riskovali. No, ale na těch stolečkách to byly makety, ne? To byly makety, to samozřejmě. Naše... Amatérsky udělaný českou televizí, ale na obrazovce asi vypadaly věrohodně. No. Hmm. Tak to byl, to byly papírky, ale, ale jinak, a zároveň platí, že to, co, to, co se jako dohodlo před těma kamerama, nemělo právní závaznost, takže spousta z těch domluvených investic nakonec vlastně nedopadla. Hmm. Pro mě. Většina z toho, co jsem tam domluvil, vlastně dopadla a stal jsem se společníkem nebo akcionářem těch, těch firm. Myslím, že nedopadly jenom dvě, na které si vzpomenu. Jedna z nich proto, že ty podnikatele prostě přestali komunikovat. Jo, my jsme jim slíbili... Nás vyghostovali. Ne, nás totálně vyghostovali. Prostě my jsme, nás bylo víc na to, myslím, že Ivan Pilný, Dana Bérova, že jsme jim jako ve třech slíbili peníze. Oni řekli, to je super, vyměnili jsme si kontakty. Pak se ještě, myslím, jednou vozvali a pak nás totálně vyghostovali. Přestože hmm. jsme jim jako měli poslat peníze. Já nevím, co se stalo. Doteď vlastně nevím úplně přesně, co se stalo. A ten druhý případ byl záhadnější, protože tam došlo jakoby vlastně k hádce, ke konfliktu mezi námi investory, respektive zase jsme se dali dohromady dva z těch investorů, já a Marta Nováková. A oni se nějak strašlivě a pohádali, ani není správný slovo, oni prostě velmi Pohrdavě vlastně dismysly, my jsme dneska řekli tu Martu. Na základě čehož my jsme teda řekli, tak takovým letýpkům prostě nebeme dávat peníze. Takže myslí, myslíte dismysly? No, je, mluvili o ní velmi jako nehezky vlastně. Aha, jo, aha. A při nějakým, a tam bylo jenom, tam bylo jedno setkání, které proběhlo, a oni na tom setkání nějak jako, já už si to taky blbě pamatuje to dávno, ale to jsou dvě, které nedopadly, pak mi my myslím pět nebo šest investicem reálně udělal. A k vaší první otázce, já si myslím, že jsem na to něco málo vydělal. Protože jedna z těch investic zafungovala velmi dobře. To byly takové zdravotní židle na pružině, které jsme jmenovali aha. Spinalis. A tam ty podnikatele byli strašně šikovní a vybudovali z toho prostě reálný biznis, který doteď funguje. A já jsem ten svůj podíl prodal o pár let později a to mi zaplatilo všechny ty další ztráty. Uhum. A může se zeptat, kolik jste investoval a kolik jste ty židle prodal? Jestli to můžete říct? Dožidlí, no pokud si to budu pamatovat, tak to řeknu. Já si myslím, že dožidlí... Jsem investoval třeba 400 tisíc korun, třeba. Mm -hmm. A ve finále jsem to prodal a měl jsem tam, myslím, 10% nebo 8% nebo 12%. A prodal jsem to asi za 2 miliony. No, takže jaký obrat by měla mít moje firma, aby jsem třeba vám konkrétně měl zaklepat na dveře? Aby to bylo pro vás zajímavé v dnešní době. To není kritérium, který já sleduju, kolik ta firma má obrat teďka. To, co je pro mě důležitý je, jaký potenciál nebo jakou ambici uh, vy s tou firmou máte. Obrovský. Uh, Chceme dobít svět. To chce asi každý. Pokud to on... je to každý ne a zároveň každý dobít svět nemůže. Že? To by Takhle lehký to není. Um, pokud chcete dobít svět, tak je úplně jedno, jestli máte teďka nějaký obrat nebo nějaký tržby. Je ve finále trochu jedno, kolik máte zákazníků, i když čím víc, tím je to jako lepší. Ale je důležitý, jak dobře to máte promyšlený, i jak dobře se odlišujete od čehokoliv, co je na trhu. Jak unikátní věc jste schopný dát dohromady a spolu s týmem, který se vymyká tomu, co obvykle vidíme. To znamená, to, do čeho já investuju, by mělo mít ten potenciál ten svět opravdu změnit. A já musím uvěřit tomu, že ty lidi, kteří jsou za tím projektem, a jsou toho schopný hmm. a to, s čím chtějí změnit svět, je jako reálně možný a zajímavý. Aha. No, mě přijde zajímavý, že říkáte, že vás zajímají firmy, které chtějí změnit svět, ale já bych očekával, že jako investor vás budou zajímat firmy, které chcou co nejvíc navýšit svoji hodnotu, respektive vydělat peníze. Ono to s tím velmi úzce souvisí. Jo? Pokud zvládnete změnit svět, tak je jenom technická otázka, jak na tom vyděláte peníze. Prostě. Mm -hmm. Ti, kdo mění svět, ti, kteří dosahují velkých věcí, ty na tom většinou dokážou vydělat. To, co je zajímavé na tom, jak kladete tu otázku, a, a, a já bych to chtěl trochu podtrhnout, je, že když se podíváte na lidi, kteří jsou velmi bohatí nebo kteří. Vydělali velké peníze, tak velmi často tam najdete lidi, kteří primárně chtěli změnit svět, až sekundárně vydělali spousty peněz. Mm -hmm. Prostě ono to není tak, že jako Elon Musk postavil business plán, že vydělá spoustu peněz. Ono to není tak, že Zuckerberg se chtěl stát prostě. Uh, jedním z nejbohatších, on už není teda v T20, ale už není. to ne, ne nějak zní teďka vypad. A a, to není tak, že Bill Gates prostě chtěl uh, by si koupit obrovský vily a, a vydělat spoustu peněz. Oni především chtěli jakoby změnit ten svět, oni především chtěli vytvořit operační systém pro všechny počítače osobní na světě, oni především chtěli udělat prostě sociální síť, která, která uh, bude tahnout, na který budou všichni chtít být. Oni především chtěli lítat do kosmu a, a, a přivést masovým zákazníkům elektrický auta. To je to, co chtěli, čeho chtěli dosáhnout. A ty peníze prostě přišly. Mm -hmm. Protože pokud se vám to povede, pak přijdou ty peníze. Mm -hmm. a já koukám, že máte uh, nový Apple Watch Ultra. Takže hned toho využiju, když mluvíte o Steve Jobsovi. Proč je Steve Jobs, uh, jaký jsou by dvě, dobrý? Jsou super, ale jakoby já, já, samozřejmě ty jejich funkce jako nevyužiju uh, v běžném životě naplno. Jo. A mě se především strašně líbí. Já, já moc oni jsou velký, masivní. Jo? ale Takže. já, vlastně mě napadá, Steve Jobs přišel s něčím, čím změnil svět. Ale uh, otázka je, jako je teďka Tim Cook, ten manažer, který mění svět. Uh, jestli jsem to pochopil správně, tak firma, většina firm, jako změní ten svět, ale pak nastoupí někdo, kdo už se to snaží jenom jako držet a mírně růst a už ten svět nemění, už jenom udržuje to, co bylo vymyšlené. To se stalo i, to byl i Bill Gates a Steve Ballmer, že jo, který přišel po něm. Nemusí to tak úplně vždycky být. Máte pravdu, že to je, že to je obvyklé. Ono, ono jakoby najít po Billu Gatesovi nebo, nebo po Steveu Jobsovi někoho tak kreativního, výjimečného, kdo by i nadále jako měnil svět a předvedl něco podobně spektakulární, jako Steve Jobs, to je velmi jako složitý. A zároveň uh, taky ten člověk přichází v jiný fázi uh, té firmy. Uh, ta firma je nastartovaná, je veliká, zaměstnává spoustu lidí. A já si myslím, že ten argument pro to, aby to převzal někdo, jako je Tim Cook, nebo uh, aby to převzal někdo, jako je Steve Ballmer a tam... Bill Gates nezemřel. Že jo? Bill Gates žije, akorát prostě A měl teďka... pocit, že odvedl tu svoji práci. A teďka je potřeba někoho, kdo tu firmu jakoby udrží tak, aby jako neklesala na významu nebo na revenue nebo na zisku. A to už je potřeba někdo typově úplně jiný. To už je potřeba prostě korporátní uh, manažer. A já si třeba myslím, a, a není to asi úplně nejčastější názor, já si myslím, že ten Tim Cook vede Apple dost jako slušně. Já tam vlastně nevidím veliký problém. A po Steveovi, Jobsovi to je sakra těžký. Akcionáři jsou asi spokojení, ale zákazníci říkají, je to nuda, že jo. Já jsem, no, já jsem asi moc boomer, ale mě to, to pořád baví. Mě to pořád baví. To pořád baví. <laughs> jak moc je vlastně ta práce investora v práci s lidma a jak moc je to v práci s Excelovskou tabulkou? Jo? To je jednoduchý. Práce s Excelovskou tabulkou je tam málo. Já určitě nejsem žádný Excelovský mák. A jako Ale rovná se ten... sum umíte, ne? To umím a, <laughs> a bývali, to stačí. Jako. Dokonce bývaly doby, kdy jsem asi s Excelem uměl opravdu poměrně dobře kontingenční tabulky a funkce a makra, ale, ale a při tom našem investování je to o tom Excelu velmi málo a obecně je to vlastně docela málo. O těch číslech, protože my investujeme úplně na začátku, což znamená, že ty firmy většinou jako příliš čísel neumějí ukazovat, ne, nedá se tam příliš analyzovat ta minulost, dá se trochu jako plánovat budoucnost. Ale o těch číslech je to míň než o nějaký jako story, o, o nějaký strategii, o tom, Jakoby povídat si o produktu a způsobu, jakým ten produkt dostaneme na trh. A o tom Excelu to začíná být až později. Uh -huh. To je, to je zajímavé. To... Takže je to podstatně víc práce s lidmi. Ale to, to znamená, že jako v první řadě musíte mít čich na lidi. Z logiky věci. V první řadě bych měl mít čich na lidi. Jestli ho mám nebo ne, to ukáže čas. No, tak zatím pořád fungujete, ne? Ekonomicky zatím tak pořád fungujeme. Ale, jako rozumíte, ten náš biznis je z podstaty věci strašně dlouhodobý. A to, čemu se říká feedback loop, ten to kolečko zpětní vazby, je strašlivě pomalý. A my investujeme, a náš investiční horizont je řádově 5-6 let. Hmm a až teprve tehdy já vlastně budu vědět, jestli jsem se před těma pěti, šesti lety rozhodl jako dobře nebo špatně a ještě později, až už z té firmy odejdeme, já vlastně můžu a, trochu objektivněji i hodnotit, co se dělo po cestě, jestli jsme se rozhodovali správně i po té cestě. A ani tehdy ne vždycky Prostě uh, jsme schopní to říct jednoznačně, rezolutně, tak, abychom uh, si zatím uměli stát. Je to, je to prostě biznis, který má dlouhou zpětnou vazbu a nikdy se vlastně uh, přesně nedozvíte, jestli jste se rozhodoval dobře. No. Mhm. Takže to se mě zeptejte tak za 20-30 let. No. A jako narohlíky máte Na Narohlíky mám ale může se stát, že za 10 let se nepodaří nějaká velká investiční. A na rohlíky projekt. budu mít asi i za 10 let, kdyby se nepodařilo. My jsme měli, tak my jsme měli štěstí na pár jako dobrých uh, investic, který už se podařilo i prodat, vystoupit z nich, uh, uh, vrátit peníze našim investorům několikrát. Takže uh, uh, jako úplně neúspěšná venture investiční firma už do historie asi nevstoupíme, ale uh, přesto jsme svým způsobem ještě na začátku té cesty. Existují knížky, já jsem je teda nečet, uh, ale možná si nějakou z takových, z takových přečtu, takový ty jako 10 vlastností úspěšných lidí a 15 zvyků multimilionářů a 33 tři tady pravidel, který dodržují ti největší borci světa. Víte, jaký knížky myslím, že? Jo, jo, jo. – a, mě by zajímalo, jestli, a trošku jako pravdy na tom jestli, když potkáte člověka nějakého, tak jestli jako empatí a, a, tím čichem na lidi, který teda možná máte, tak jestli poznáte nějaká charakterové vlastnosti, u kterých si řeknete, to je člověk, se kterým chci dělat, Versus to, to je člověk, od kterého se udržet dál. Uh, tak ta, ta upřímná odpověď je, že to je to, o co já se snažím. Hmm. A někdy mi to asi i vyjde, a někdy mi to určitě nevíde. Uh, já jsem určitě za svůj život investoval do podnikatelů, do kterých jsem neměl investovat. A stalo se mi, že jsem nerozpoznal prostě alkoholismus nebo bipolární poruchu. A stalo se mi, že jsem nerozpoznal, že ten podnikatel byl vlastně falešnej, že to byla trochu hra. Mm -hmm. A nerozpoznal jsem a asi i několikrát, a, a to se rozpoznává strašně těžko, malou výdrž nebo, uh, nebo jakoby lenost. A, a, teď ještě jakoby na lenosti jako takový není vlastně nic moc špatně. Jo. Lenost je dobrá, pokud to ten, člověk, mamce. No, pokud ten člověk, ale zároveň je schopný dostatečně hodně energie věnovat tomu, aby se automatizoval věci, na který je línej, takže ty věci se jako dějou. Blbí jsou ty lidi, kteří jsou líní, takže ty věci se pak jako nikdy nestanou. A, tak, takže tohle všechno jsou jako věci, které jsem určitě jako mysnul v minulosti a jsou to zároveň věci, po kterých se koukám. A... Pardon, jenom vy jste řekl na začátku alkoholismus, a bipolární porucha. Hmm. A to jsou, jako mám si to představit tak, že byl nějaký podnikatel a kvůli tomu, že byl alkoholik, tak nemohl ten biznis dělat dobře. A propadl vaše peníze kus, Nebo vy jste no, propadl peníze kus, jako kus. trošku zjednodušeně to tak je, no, jo, no. jo je to tak. No, dokonce v, hrozilo, že skočí z nějakého balkónu, smazal kód, který byl pravděpodobně docela dobrý a, a, a v té firmě už nic moc ne, nezůstalo, a, ale jako taky je to už minulost. Mm -hmm. no. A po čem se koukám, no... Koukám se po jako spoustě věcí. Pro mě jedna jako z důležitých věcí je, jestli ten člověk je mi jako vlastně sympatický a blízký, jestli, jestli s ním chci několik let vlastně pracovat. I když jako se samozřejmě s ním nevídám denně, nechodím do té firmy, nejsem tam jako výkonně aktivní, ale ale s tím člověkem se setkávám. Tak to je prostě jedna věc, která je pro mě důležitá. No a pak se koukám na to, jestli mám pocit, že ten člověk je jako kompetentní v tom, co má dělat, v tom, co chce dělat. Jestli o věcech přemýšlí um, tak, jak mně přijde logický o nich přemýšlet, jestli má jasnost nějaký, nějakého strategického směřování a jestli poslouchá nebo jenom mluví, jestli má nějaký follow-up, jestli je schopný se učit. Je, Toto, co tím myslíte tím, že poslouchá? To no, jsou mluví. lidi, kteří uh, při rozhovoru vás moc jako neposlouchají. Ale melou si, co, co oni chtějí. Třeba určitě jste tady měl někoho, kdo vám neodpovídal úplně přesně na otázky. Hmm. Protože prostě vám chce něco říct a je mu celkem jedno, co vás zajímá. A, a takový lidi většinou nejsou úplně dobrý v tom, v tom podnikání. Protože uhum. oni jako neposlouch, když neposlouchají vás, a když s ním děláte interview nebo mě, když přemýšlím, jestli jim dám investici, uhum. tak oni pak nebudou poslouchat ani ty zákazníky, uhum. nebudou poslouchat zaměstnance. Prostě celkově se mi zdá, těžko představitelný, že by, že by vybudovali jako super firmu. Uhum. A toto je teda ale strašně důležitý point, co říkáte, já se s tím setkávám, nebo setkával jsem se s tím i třeba v korporátech na schůzkách s určitýma manažerama, který prostě ne neposlouchali to, co jsem jim říkal, jako. a potom dělali třeba rozhodnutí, které mi přišly debilní, protože neměli informace, které zazněly, takže to je asi zlozvyk spousty lidí. Co ještě jako mají lidé za zlozvyky, co jste vypozoroval, co je táhnout ke dnu? alkoholismus, neposlouchání. Um, já nevím, jestli je to zlozvyk, ale Jakoby neschopnost prioritizace je něco, co je strašně jako škodlivý, jak v práci, tak v podnikání. Prostě neschopnost prioritizace. A v tom podnikání obzvlášť. Že jo? Když člověk podniká, zvlášť když má obrovskou ambici a chce měnit svět, tak toho má jakoby na stole strašlivě moc hmm. těch úkolů. V podstatě nekonečně moc úkolů, kterým by mohl věnovat ten svůj čas, ale čas je omezený. Takže to, co je naprosto nezbytný, je umět prioritizovat. Prostě neodpovědět na každý e-mail hnedka, když jakoby efekt ty odpovědi na ten e-mail je vlastně mizivej z hlediska toho biznesu. Ale naopak se soustředit na to, že musím dodělat prostě MVP produkt nebo udělat dotazník mezi zákazníkama nebo cokoliv hmm. takovýhle. Schopnost prioritizovat. Myslím, že tohle to zžírá spoustu lidí. Nejenom v podnikání. Hmm. No a to těžký ale někdy. To je těžký. Umět prioritizovat je těžký, jako ale není to nemožný. Zase to není jaderná fyzika. Zase to není něco, co by člověk musel šest let studovat, než bude operovat. Jo? Není to medicína. Ne, ne, jo? Není to. Je to jenom o tom, jakoby přepnout ten mindset do toho, do toho správného módu. Budu hmm. prioritizovat. Donutím se prioritizovat. Tady si to, když to neumím bez napsání, tak si to dám všechno prostě na papír a pak si to seřadím. Hmm. A pak to dodržím. Je to je to svým způsobem trochu i disciplína, že? Donutit se k tomu, držet se toho, jak si to naplánu. Mm -hmm. No to já jenom bych doporučil, když vím, že toho fakt mám hodně, tak přejdu do režimu, kdy si píšu každý den o půlnoci na papírek, druhý den, co se musí udělat. A, There you go. Ale, a jsem jako moc rád, když to dělat nemusím, jo? Jakože, když se mi podaří to vyrovnat tak, že to dělat nemusím, ale když jsou hodně krizový týdny a měsíce, tak to je jediná věc, jak se z toho nezbláznit, teda dát si to na papír. A, a, a že to i sklidní okamžitě, když no. uděláte papírek, že jste trochu jako klidnější. A to je ten zajímavý for, že já ten papírek třeba druhý den vůbec nevytáhnu, Třeba, ale no tím, že jsem si to napsal, no tak vlastně už jako jsem třeba se mi líp spí a tak. Moje dcera, moje dcera se učí tak, že si to píše a ono jí to líp leze do té hlavy. Že? Já. Místo toho, aby si to, ale to jsou, Já jsem zkoušel taková zajímavost na ten, ten systém papírku. Aplikace do mobilu, to nefunguje. Ne. To se musí vzít tuška no jistý. a napsat si to na, no jistý. na normální papír. On no ten mobil není úplně na všechno. Je na dost věcí, ale, ale není úplně na všechno. Je to tak. Dále s tou prioritizací, to je taky zajímavý. Uh, já si všímám, že, a to je třeba můj problém, ale i, všímám si, že je to i problém spousty lidí okolo mě, uh, skončit práci na 80%. Nedotahovat všechny ty jako, úplně extrémní detaily až do té poslední tečky. Já třeba někdy pořád si dneska stříhám videa, protože mě to baví. A já prostě už pak někdy úplně vím, že pálím čas na věcech, které ten divák nepozná, ale já nejsem schopen si říct a dost. Jako, a jít třeba vyřizovat něco důležitějšího. Hmm. Tak ta, ta přehnaná pečlivost je vlastně taky špatná vlastnost. Je to pravda. Já jsem vždycky byl trošičku uh, překvapený, nebo vždycky mě vlastně přišlo, lidi, uh, když chodí na intervju, třeba když uh, hledají nějaký job, tak velmi často se na interview s... Uh, ty potenciální zaměstnavatele ptají, co je vaše slabá stránka. A lidi mají pocit, že to jako heknou, když budou říkat: Já jsem moc velký perfekcionista. A strašně se směju tomu, jak to hekli. Ale já bych nechtěl jako hajrovat perfekcionisty. Hmm. Oni pálejí příliš mnoho času na ty naprosto jako banální, nepodstatné, zbytečné věci. Takže pro mě to opravdu jako slabá stránka je. No. Hmm, hmm. A pro s tím se schopnost delegovat a podobně. No. Ale zase, když se to vezmete, tak třeba ve škole, tak nás učili, že ta pečlivost do posledního detailu je vlastně extrémně důležitá. Že? Ano. A ten, ten diktát musí být celý správně, nebo dostanete dvojku. Musíte. Tak možná, že tyhle vzorce špatný nás učí už ve škole. Ve škole nás učili spoustu špatných věcí a, a myslím si, že ten vzdělávací systém pořád u nás jako není úplně, úplně dobrý hmm. a, a zasloužil by a zlepšování. Ano. No, a, ale z toho, co vyprávíte, teda, tak to trošku znamená, že těm lidem děláte takového. Těm, těm lidem, do kterých investujete, tak jim děláte i trošičku takového pracovního psychologa. Ne? Že jako jestli, jestli vy byste potom mi na zkuská říkal, ale stando, jako tady by prioritizuješ, tak to sem to je třeba věc, kterou bych nečekal od investora. No, vidíte, a to se zrovna děje jako asi víc, než si lidi myslejí, to se děje docela často. Hmm. A, já si myslím, že a, a, to, co, to v čem se možná lidi pletou, je uh, právě, že vidějí investory jako ty kluky s tím sprečítem, s tím Excelem a, a, a točejí se prostě na tom letom čísle. Ale ono uh, velmi často, zvlášť uh, já investuju do hodně raných fází rozvoje těch firm uh, v těch začátcích, tak velmi často, je to o těchto těch vlastně jako drobných typech nebo otázkách, jestli dobře prioritizuješ, nebo jestli, jestli, ta firma prostě nedělá zbytečně moc věcí, když by se měla soustředit jenom na jednu. Jestli prostě ty lidi, který jsme vybrali do sales, jsou ty správní, nebo jestli prostě prodávají stylem, kterým by měli prodávat něco jiného. Je to, jsou to, jsou to spíš ty věci z té ptačí perspektivy, říká se ten thousand feet perspective, ptačí Aha. perspektiva, a než věci, které jdou jako do hloubky, nebo čísla jednotlivý, nebo, nebo featurey v nějakém softwaru. A já si myslím, že ty investoři mýho typu jsou pro ty podnikatele spíš takovejma jako kamarádama, rádcema, prostě staršíma kamarádama, typicky víc zkušenejma. A to, co my přidáváme těm podnikatelům, je víc nějaká jako zkušenost, nějaký vzorce chování a fungování firm, který jsme viděli už xkrát, a schopnost. Nějaký jako, v se říká pattern recognition, rozpoznávání vzorců hmm. fungování firm nebo fungování lidí. Hmm. Takže uh, ty vlastně na první pohled detaily v té firmě, uh, která ta firma třeba ignoruje a neřeší, tak ve výsledku můžou být extrémně důležitý no ale, pro budoucí fungování a ta... vy je jako vlastně odhalíte a řeknete, na toto to si dejte pozor. Ale ta podstata toho je, že oni to vlastně jako detaily nejsou. Jo? My naopak na detaily. Detail je prostě, jaká funkce v tom softwaru bude příště a jaká přes příště. A to, to je něco, čemu ten podnikatel, ty developři prostě rozumějí víc. A jsou to drobný jakoby věci a v tom fungování té firmy, nebo toho týmu, nebo o způsobu organizace práce, nebo o v tom uvažování cesty na trh, nebo distribučních kanálů. Často je to jakoby o nějakých typech, na, jaký, na jakou oblast trhu se soustředit jako první, protože už jsme to viděli někdy v budoucnu a když jsme to zkusili v obráceně, jak to nefungovalo z těhle a těhle důvodů. Mhm. Je to Určitá paralelizace toho, co e, už jsme viděli dřív. No. My jsme Credo za těch 11 let, kdy existuje, nebo 12, udělalo téměř 80 investic. My už jsme prostě viděli těch firm, které zkoušeli změnit svět, e, spoustu. No. A ta schopnost jako rozpoznávat tam nějaký patterny, tam nějaká asi je. No a když teda přijdete do nějaké takové průměrné a české firmy, jo, zajímal by mě teďka ten český trh v tomto a jakoby čeští podnikatelé, protože taky předpokládám, že kulturně se to jako liší, tak když přijdete do české firmy, tak co jsou to jako nejčastější věci, co, jim, co už jako víte dopředu, že tohle to jako je blbě a to se bude jako první předělávat, ty nejčastější paterny a chyby v českých firmách, do kterých vstupujete? Tak pokud plně na začátku bych viděl e, nějaký zásadní chyby, tak nebudu investovat. Jo, to... Tak chyby, k ty, no. chyby, na který narážíme a kvůli kterým ne, třeba neinvestujeme, a jsou velmi často prostě nedostatek ambicí. Že jo? Strašně často se potkáváme s podnikatelema, který jakoby v jedné větě řeknou, že jejich ambice jsou obrovský a v druhé větě řeknou, že, že prostě myslej, že by mohli být v top 5 v Česku. Že jo? Ale to pro nás je strašně malinká ambice. Um, často narážíme na to, to je že... Dobrá ambice, být v top 1 v Česku? top 5 jsem říkal, pardon. No. A no. dobrá ambice je být top 1 v Česku? To stačí? Ne, ne, mě Česko neze, jakoby, <laughs> to se nesmí říct a teď už to nevemu zpátky, ale jako trh uh, biznisový mě Česko jako nezajímá. Uh, pro mě ta ambice musí být větší. Pro mě neexistují jako hranice, pro mě neexistuje důvod, aby aby nějaký biznis měl být jako český. A většina firm, do kterých my investujeme, je vlastně globální od prvního dne. Mm. A, a typicky, a pokud je to prostě aplikace nebo software, tak je typicky v angličtině před tím, než někdy třeba bude v češtině. Takže. Ambice být mezi nejlepšíma nebo dokonce nejlepší v Česku, a z té si nazadek nesedáme. <laughs> a, no a, a potom ty časté chyby prostě souvisejí s tím, že tam není dost jako kompetence a hlubokého porozumění tomu trhu. Já od firmy, která chce měnit svět, to znamená chce měnit způsob fungování. Firm nebo, nebo spotřebitelů na nějakém trhu očekávám hluboký vhled do toho, jak ten trh funguje teďka a proč se dá změnit jeho fungování tím, že oni tam jakoby přijdou s novým produktem. Hmm. A, a ne vždycky to u těch podnikatelů, u těch zakladatelů tak je. No. Hmm. Takže to jsou nějaké chyby, kvůli kterým my neinvestujeme třeba. Ja, třeba, že ten podnikatel nezná svoji konkurenci, kterou nezná kterou konkurenci. za pět minut. Jako. A, a, nebo, to je ještě horší, tu, tu, konkurenci prostě známe, protože, je, protože my ten, my ten technologický biznis jako sledujeme, jsme na něm prostě 11, 12 let, tak to nejhorší je, že my z hlavy vysypem tři konkurenty, který oni neznají. Hmm. To je pro mě jako... Uh, Červený hadr. Může se zeptat, kolik byl ten investiční zisk? E, rychle od toho. <laughs> Ještě se tady dostanu do nějakých problémů. Mm -hmm. Tesla jako auto strašlivě zklamal. A v čem? To v podstatě ve všem. Z vašich kolegů ZD, tak vlastně spousta z nich mělo, mělo politickou kariéru. Politika obecně láká málo kompetentní, občas i velmi neschopný a velmi hloupí lidi. Jestli se pořád bavíte s panem Okamorou? <laughs> my si to tady mezi náma soukromně můžeme říct, že to my...